se Maki a vítejte se dalšího Robloxu. Dneska jsem tady sama a mám tady hru, kdy budeme hledat Sims Novy, nebo obecně lidi ze seriálu Sims Nových. Já jsem to točila a jsem s prvotím nasrana. Točila jsem 2 díly, mám 102 lidí najetých a mně se neuložil zvuk z webky, takže to musím točit znova. Takže já si tady zničím celou hru, kdy dám reset celou, jak to říct, celou hru těch 102 lidí a jdem si to najít znova spolu. Protože upřímně, ne všechny si pamatuju, který jsem kde našla. Protože už je to nějaký ten den, co jsem to točila a chvíli mi trvalo, než jsem to k tomu zase vrátila, protože jsem byla fakt naštvaná. Ale dneska to napravím, dneska si to jdem zahrát a doufám, že toho najdeme víc. Co si tak na začátku tady pamatuju, tak samozřejmě jsou tady bar, tady dokonce naše socha toho, ježiš, jak se jmenuje, no jak se jmenuje, Jedi, Jeremiáš. No, skoro. Já bych dneska tady chtěla samozřejmě říct ty svoje vtipky, které jsem já tady říkala, jo, nebo spíš moje joky a to, že já Simsnovi, kdo neví, tak já Simsnovi strašně mám ráda, jakože strašně moc. Vyrůstala jsem na nich, u nás to jelo 24/7 a pamatuju si, že naše máma je úplně nesnášila, protože jsem vždycky říkala, už zase. Máme to dokonce i nahraných na kazetách, na takových těch velikách, co vy už neznáte, jo, který prostě dáte do videa, prostě koukáte se na to. Mám radši teda ty starý díly než ty nový, mám tam asi radši takový ten starší humor a pamatuju si ty díly prostě naspaměť. Pamatuju si tady nějaký secrety, který jsem tady já našla, úplně jako random náhodou, doufám, že si je pamatuju všechny, protože ne, byla by to škoda, kdybych měla míň lidí, než jsem měla předtím. Minule jsem točila 2 videjka a vlastně u prvního jsem získala. Tohle jsem dala na poprvý, jo. Teď už ne. Tak jsem dala 50 lidí, takže se budu snažit v prvním videjku dát víc než 50 lidí. To je můj limit, který chci dodržet a doufám, že se mi to povede. No s tímhletím tempem fakt ne. Tak to bude šorší, než to jsem čekala. Ne, trošku mě tady štve ta hudba, takže si možná dám ještě hudbu trošku méně nahlasit. Cerobox. Mám na nejmíň, ale mám to mega nahlas. Dobrý, máme to mít nahlas a myslím si, že už by mi to mohlo jako jít, protože to se budeme, ta hudba mě celkem rozptylovala. Takový to radši to svíst na hudbu, než na to, že jsem fakt hodně líbý člověk. A už mi chybí poslední? Ano, prosím, jsme na konci, zvládli jsme to sice asi až na popátý, ale to nevadí. Co já tady nezapomenu, jdeme jít do baráku Simsnových. Co já tady vím, nebo co tady máme, je tady hustý, že tady je i mapa, kde se můžete jako teleportovat, aspoň na nic nezapomenete, co tady není. Ta hudba je fakt divná. A jakože, jak to říct, je cool, jak prostě, ne že by to bylo úplně přesný, to ne, ale takhle vizuální, když se na to kouknete, je to mega přesný. Ty místnosti vevnitř už tolik přesný nejsou, kdo zná Simsnovy, tak to prostě vidí sám, jo, tady třeba kulatý stůl jako absolutně není, ale co tady máme vlastně obecně, než jenom sbíráme různý obrázky nebo lidi, tak tady máme dokonce i menší seznam, který musíme splnit. Já jsem stihla jenom 3 věci ze 4, neměla jsem úplně všechny, což jako nevadí, ale zkusím to získat teďka. Ale tady je modrý klíč, ten jsem minule neměla, cool. A vidíte tuhle tu postavu, ta už tady dlouho, ne že ne, v těch nových, ten má být loďka, to loďka není. V nových dílech moc se neobjevuje, což si myslím, že je škoda, ale jako nevadí. Na něj mám pár rukám a tady potřebujeme zlatý klíč. Ok, tak to si musím zapamatovat. Tady ano, ještě tady tohle, třeba tohle toho týpka vůbec neznám. Podle mě se objevil tak v jednom díle a oni si myslí, že je prostě strašně známý, nebo prostě tak. A tady máme Bobak, na kterýho nesmíme zapomenout, protože celkem důležitou postavou v Simsnových. Bible. Otevře se nám kostel, který je velmi důležitý, kam se divím, že vůbec Simsnovi chodí. Ne, že ne, myslím si, že vždycky tam spíš jako udělají toxikaci toho kostela, by spíš měli by ho spíš, jak to říct, vysvětit, když tam vždycky Simsnovi jdou. Ne, že ne, koupelny tady všechny vypadají stejně. A tady můžete si všimnout, že tady v tom horním patře, tak to vypadá jinak, než by mělo. Což jako nevadí. Myslím si, že potenciál to splnilo, prostě je to barák. Rovnou tady vylezeme na střechu. Budeme tady mít kdy celkem taková známá nežine. Tahle ta scénka dřív byla taky hodně populární. Dost často jí dávali do Simsnových. Teďka už ji tam nevidíte jako vůbec u těch nových Simsnových, což je, si myslím si, že škoda.
velká škoda. Mám tady i Grinche. Že ne, toho jsem vůbec nevěděla, jak mám sebrat, ale pak jsem na to přišla. Takže si to ukážeme i tady, jak jsem na to přišla. Ne, že ne, byla to velmi velká náhoda, ale získala jsem ho. Tady dokonce máme Barta, který i letí dolů, jo. Tak trochu jako se šup tady hodil. Se šup z mapy, která... Jak vlastně, když se tak vezme, je to jenom platforma. Vezmem si zpátky Maggie, protože to je cool. Mně se mega líbí Maggie. Ne, že ne, asi Maggie je nejvíc moje oblíbená z celých Simstrojích. Napište mi do komentářů, jakou máte vy oblíbenou postavu, protože moje je Maggie. A ještě bych řekla, že možná i Marge. A ona asi jak kdyby je kterým díle. Ale jí jsou třeba už moc nemusím. Dřív byla dobrá, ale pak už ne. Jak jí změnili dubbing, tak i prostě to postavení to moc nemusím. No. Takže radši nejradši mám Maggie, která prostě nemluví. Je tam taková jako postava navíc. Myslím si, že kdyby tam asi nebyla, tak to vůbec jako nevadí, jo. Teda v některých dílech ano, ale jako nevadí. A vlastně jenom v jednom jediném díle, kdy promluvila a řekla, tati je prostě nejvíc kouzelný. Takhle jsem se do toho Grinche nechtěla dostat, jo. Ještě to vyskočíme jednou a dostaneme se na Grinche tím, že je to prostě... Já jako chápu, že tam asi jako musí být jiná cesta, jo. Ale já to beru touhletou oklikou, ještě se trefit jenom na ten strom. Dobrý. Tak já jsem tam předtím jako skončila celkem dobře. Ne, jak jsem tam předtím zůstala. Ty vogo, člověk to jednou vyzkouší. A už nevím, jak se tam má člověk dostat. Vyskočíš? Jako prosím, já chci nahoru. Halo, no ale ne tak vysoko. Jak mám udělat tak, že nechci být tak jako, že tak... Víte co, já skočím na tu střechu. Ano, a sem už nevyskočím, co? Jo, vyskočím. Cool, huf. Už jsem se bál, že tam se nedostanu. My máme i tady dokonce našeho Flandersa ďáblického. Toho si seberem taky, ale ten jde na štěstí lehce sebrat zde předu, což je fajn. Rovnou ať na něj nezapomenem, tak ho vezmem. Protože Flanders je fakt hezký chlap. Na to, kolik mu je, tak je fakt hezký, kdo ho viděl. Bez košile, bez trička, bez všeho, tak je to fakt moc dobrý. A vlastně náš Flanders byl, jak to říct, my tady máme mod, máme tady dokonce i peníze, ty nevím na co jsou. Joha, se nám otevřel vlastně burger a máme tady mod ještě. Mod je vlastně mrtvá, takže teoreticky by tady měla být i jako její schránka, to zní divně. Její duch by tady někde měl být. Vlastně Flanders je ženatý, že jo, jinak s Krabakou, paní Krab a... No, chápeme se, prostě to jméno, s naší učitelkou a ta tady není, což si myslím, že je škoda, protože vlastně tam patří. Hnědý klíč, okej, okay. Není třeba tady něco? Ale tam něco bylo. Tam by bylo jak nějaký to, jak nějaký, jak to říct, podsvěť? To tak trochu vypadalo. Ale dobře, tady nic nemáme pod schodech jako v Simpsonových. Tak by tady měla být prostě krapavka. Zelený, ten nemáme. OK. A budeme tady mít něco v těch koupelně nic. Tady v těch koupelnách nic není. Trochu úplně zbytečná místnost tady. A tady máme krásnýho Toda. A tím pádem bude tady Rod. Tady je Rod, ano, krása. Jsou takový ňoumové, to je hrozný. Nevím, prostě strašně zajímaví lidi to jsou, ne, že bych byli moje oblíbený. Jestli někoho jsou oblíbený, tak pardon, ale já moc nemusím, že jsou to fakt jeli to. Do čeho bych se tady asi pustila jako dál, tak je tady určitě náš kosmický pán. Albertos, Jeff. Vlastně, když se tak vezme, oni ho tam vůbec nenazývají Jeffe. Oni mu říkají, že jo, komiksák mu říkají. Tady máme dokonce i Bendra. A trošku bych doufal, že u toho komiksáka tady bude jeho manželka, jeho žena. Kdo nevíte, kdo to je, tak nesledujete Simpsonové dost dobře a nejste jejich fanoušci. Tak tohle jsem našla poprvé, tohle jsem minule nenašla. Cool, tak to musíme sebrat. Vidíte, nová věc pro mě. Tím pádem bychom mohli sebrat víc lidí o jednoho člověka. A co to tady máme? Ježíš, Link. Vidíte, to mi připomíná, že jsem vůbec nenašla jejich sestry. Teda Marge sestry. Link, chudinka naše. Naše vlastně, co to je naše? Týhletý je to vlastně jako nevlastní neteř. Tady se vrátíme do Quick Marketu. Ano, máme ho otevřený. Ano, máme tady Apua. Vlastně nejsou tady ani jeho děti. A našla jsem zmrzlinu, která mi minule chyběla. Jsem ráda, že jsem něco našla. Navíc, to jsem fakt minule nenašla. To jsou dvě věci. Máme tady Apua, vlastně tady nejsou jeho děti, nebo zatím jsem je nenašla. Tady šáhneme na zelený jabko, protože
To se minule našlo úplně jako tak, ne že náhodou, ale přišlo mi divný, že je jediný zelený mezi červenýma, tak jsem na to klikla a já jsem se někam prostě portla. Takže tady získáme našeho humra, který drží v ruce jabko a myslím si, že v žádném díle nevidíte, že by jedl nějaký ovoce. Jestli ano, tak já si to nepamatuju. Parking undle. Ok, to nebudem. Vezmeme si tady Barneyho. Teďka trošku budu předbíhat, než jsem předtím chodila, protože předtím jsem chodila to, co bylo vždycky nejblíž, teďka jdu za tím, co vidím jako první. Takže tady naše bláznivá ženská, vlastně ona nikdy jako vždycky nebyla bláznivá, ona to byla pracující dáma, která prostě jí švihlo, protože najednou někdo snad měla nějaký případ a někdo vyhazoval nějaký věci a ona to prostě začala brát. Ale musí se nechat, kočky má moc hezký. Kočky má moc hezký. Tady máme dokonce Erika ze South Parku. Ne, že ne, nikdy jsem to neviděla. Ani jeden díl. Viděla jsem vždycky reklamu, jak šla na Primaku, když to dávali. Nevím, jestli to ještě teďka dávají vůbec, jako Shina nemám. Ale ne, že ne, mně to bylo třeba strašně nesympatický, protože to mluvilo strašně zprostě. Takže pardon, komu se to líbí, mě moc ne. Tady, jo, tady jsme byli a jdeme sem do bowlingu, že si tady teda vezmeme našeho Krustyho, který kouří. A tam máme včelího týpka, toho taky vezmeme. Šmar, já tady mám zase vláček. Jsme v bowlingu, kde vlastně Homer jednu dobu pracoval a celkem často tam chodil. Jako byl celkem, jak to říct, myslím si, že oblíbenej, nebo jak bych to měla nazvat. Jakože myslím si, že bowling mu šel, škoda, že u toho nezůstal. A tamhle máme další věc, to vezmeme 100%, ano, kuželku a dostaneme se do kuželkovýho oby, který mi moc nepůjde. A máme tady konečně na scéně i Benz, ten je celkem dost důležitá postava v Simpsonovech. A máme tady dokonce, kdy vyhrál trofej právě v bowlingu, moc si to nezasloužil, protože nic neuhrál. Možná jednu kuželku schodil. Nebude tady ještě něco důležitýho? Nemám páru. Teďka to tak trochu beru jako z jiný strany úplně. Já jsem předtím šla vlastně tam tudy, jsem to šla vlastně do školy a tak a teďka jdu vlastně od toho nejtěžšího, bych řekla. A teďka máme na řadě prostě Bence a tamhle máme věc, kterou potřebujeme do našeho seznamu. A to je prsten. Takže já doufám, že se mi tam ukáže Ečko, protože já jsem takový nemehl a já tam neumím vyskočit, jo, vlastně mám double jump. Ano, máme další věc ze seznamu, ještě nám teda chybí chleba a ryby. Okej, ten nemám páru, kde to je, ale to najdem. Máme Smithersa, našeho poslušného sluhu. Kam? Oh, to můžete i vlíct do auta, to je cool. Dobře, zkoušet to nebudu, bylo to takový děsivý. Tohle mi minule dělalo strašně zabrat a teďka vidím, že tady dokonce i krokodýl, tak toho jsem minule nesebrala. Já jsem tady furt chcípala. Máme tady samozřejmě Snibrse. Přesně takhle jsem chcípala, dobrý, tak ještě jednou. Teďka je tady celkem dost lidí, takže mi to je trošku nesympatický. Ale dobrý, Smithers máme a nesmím zapomínat používat double jump. Kde tady vezmeme, ano, tlačítko a dostaneme se do jeho tajný skrýše, kde, jak to říct, lidi tam sice schazuje, ale dokonce tam i, no, v podstatě někoho ukryl, jo. To je taky ze starších dílů, kde vlastně tam je ukrytá kostra táty od Smithersa. Tak, tady vezmeme ještě posledního Bence a ještě jdeme sem, ale tady je klíč a já ho nemám. Mám červený klíč, myslím si, že červený klíč nemám, ano, nemám, ale sebereme tady, ano, krokouše, máme ho, můžeme jít dál. Tady nesmíme spadnout, by bylo celkem nemlý, kdyby jsme spadli. A teďka si říkám, že vlastně já mám víc lidí, než jsem měla minule na prvním videjku. Cool, trošku se dostávám dál. Tady máme zmutovanýho našeho Bence, Monster Bence. To je, nevím, co myslíte, že to mělo být jako za zvíře, nebo do jakého zvířete to mělo být přetvořený, protože já absolutně nevím, vypadá to prostě jak nějaký vetřelec, který nežije na naší planetě. Takový nový druh zvířete si myslím, že to je. Ale já si myslím, že tady 55, minule jsem měla 50, takže u 55 lidí postav to tady necháme a uvidíme, kolik jich najdeme v příštím pokračování, pokud to samozřejmě budete chtít. Já bych byla teda samozřejmě ráda, protože chci splnit náš seznam z kuchyňský linky. Teda z ledničky. No nic, mějte se krásně, my se vidíme další videjka. Napište mi na komentářů, kolik zatím máte lidí vy. Takhle na začátku, jo? Ne, že jste je našli hned všechny, protože tomu nevěřím. I když jo, možná vám věřím. Uvidíme, kolik jich najdu příště, my se vidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus.